A protože moje putování Vysočinou stále pokračuje, tak dneska mám pro vás další video z Dolní Rožínky. Kde se nachází Dolní Rožínka? Je to kousek od Bystřice nad Pernštejnem. A co je tady zajímavého, Dolní Rožínka byla, kdo ji znáte, nebo jste o ní někdy v životě takhle jako slyšel letmo, tak Dolní Rožínka byla vyhlášená tím, že tady byly doly, jo, opravdu, tady byly horníci, byly tady doly. Dneska už se tady těží, ale jenom lehce. Potom je tady vzdálená vesnička, taková Mirošov se to jmenuje. Tam je kamenolom, jo, tam se dělají zase kameny, písky a tak. No a co je tady teď na Rožínce, vidíte za mnou, je tady strašidelný hrad. Takhle to vypadá, jo. Tam teda s malým teď dovnitř nejdeme a vítají to tady tyhle ty dvě sošky. A když se podíváte, takhle letmo, když se také otočím, tam za mnou je, no ten pán tam stojí, věd. Ale mezi tady tím parčíkem, takhle tam vzadu, tam je autobusový nádrží. Takže to je kousek, když sem dojedete autobusem. No ale my nechceme jít do toho zámku dovnitř, jo. Protože hele, je to opravdu hezký, jo. Ty tady řve, jaká je žibaba prostě, asi když tam přijde nějaký člověk. Tady prostě nejdeme dovnitř, protože malej je, za prvé ještě moc malej, takže by z toho nic moc neměl a nechci mu udělat nějaký jako stresy, jo. Ale jdeme tady do té zámecké zahrady, kde by mělo být nějaké hřiště a mohli bychom se tam nějak občerstvit. Takže to jdeme zjistit. Tak zezadu toho hradu strašidelného nebo zámku, tak je taková, no, taková dětská zahrada, jo, kde, prosím pěkně, za mnou je, si to poznáte, jo, na kožích nožkách, ježibaba samozřejmě, a nemůžete, jasný, oni si myslí, že natáčím zezadu, ale já to mám natočený na sebe, takže nikdo, ne to. No a jo, můžete si zakoupit suvenýry samozřejmě, jo, tamhle. No a jdeme dál. Já jako nebrečím, jo, ale podívejte se. Tady jezdí takovýhle malinkatý vláček. A já jsem se chtěla napasovat tamhle do té kabinky. No, abych se svezla s ním, jo. Jenomže prostě jsem moc velká, no. Že jsem se tam nemohla vejít, že jo. Ale můj chlap to možná natočil, takže... A nebo vám dám fotku, jak jsem tam jako do toho lezla. No a jinak tady mají vždycky takový jako dinosaury, jo, jaký prostě věci, vzadu je skákací hrad. No a tam vzadu je takhle stánek s občerstvením, jo. Jsou tady takový pohádkový ty, pohádkový, se tomu nadává, postavičky většinou, jo. Ani to není moc strašidelný. Vevnitř teda je to strašidelný, ale takhle venku ne. Tady za mnou vám chci ukázat tu sošku toho orla a leží, jo, ten sedí na takovým krokodýlovi. A tady ještě jeden krokodýl, jo. Ale chci vám ukázat toho orla. On je takovej zvláštní chlupatej, jo. Jestli tady stojí i v zimě, nevím. Asi ho možná sundávají na noc, nebo co. No a potom ještě tady dál, jo, je samozřejmě háta, kozy a tohle to všechno dole. A tady je, prosím pěkně, kůň, jo, ale podívej se, jaký má utrhaný uši, jo. Prostě tak to jako nevymyslíš, no. To jako pro ty děti zase, jako to má minusový body, jo, tohle to zrovna, jo. Protože to je, teda opravdu není moc pro děti. No a tamhle vzadu je skákací hrad za mnou, který se jim taky rozpadá. Oni teda by měli mít otevřeno do 6:30, jo. Takže jako, nevím, no. Takže se jdu podívat ještě dolů k tomu skákacímu hradu, co tam objevíme. No a co je tady, že jo, tak je tady želva, prasisko, kozy. No a taková velká krajita, tady je, tady je.
No a samozřejmě, protože je to strašidelný hrad, veď, no, tak tady nesmí chybět takovýhle pověšenci, oběšenci, nebo co to je, jo. No, děsběs prostě. Ale tady v tom domečku, jo, tam si děti asi můžou hrát pravděpodobně a vypadá to jako nějaký ježibabský dům, nebo co, jo. Takže jako dobrý, no. Prosíme nevstupovat na skalku. Jo, no tak to ne, no, tak na skalku jim vstupovat nebudeme samozřejmě. Ta skalka, prosím tě, je takhle pod tím koněm, jo. No. A tady vám ukážu ještě ty kozičky. A to je... kozičky z kozího příběhu, že jo. Tady, podívejte se na holky. No. A tady je to prase. No, tady na vás usmívá, veď. No a takhle tady začíná ta krajta, jo, nebo co to je, no. Takhle. To je možná proti světlu, veď. Ale já to nemůžu zabrat, jakoby jinak. No, to nevadí. Tak jste to prostě viděli, že jo. Tak, hele, prosím tě, nespadni. Jo, dávej pozor, ať ti to neuklouzne. Protože on tady takhle potom chodí, no. Tak, jdeme zachraňovat dítě. Prosím tě. No a ještě tady je takový jednovokej. Připomíná mi to hrozně takového čínského buška, jo. Ale prostě jednovokej, no. Jo, a tady je takový divoký kuře. Jo, to kuře takhle. No a tam vzadu je slunek, no a takhle to vypadá ze zadu. Ten oslík tam je ještě ze Šreka, jo. Co je taky jako pohádkový, ty namíchaný všechny dohromady. No a tady je takový box automat u toho občerstvení, jo. A tady je to občerstvení. Tady si můžete koupit langoše, kafe a nevím, co ještě všechno. Hranolky, vepřový řízek, bramboráčky. No a vám takhle ukážu, abyste se podívali i na ty ceny. Třeba 35 korun, hranolky, langoš, taky 35. No, takže vám doporučuju na Vysočině Dolní Ružinka. Nejenom Hornický doly, uhlí a tak, ale taky zábava. Takže příště zase. Čau. Jetzt kannst du fahren. Nein. Ja, fahren.